Ve čtvrtek 11. října se v knihovně Anny Šperkové uskutečnila zajímavá přednáška Baron Trenk, pravá tvář známého velitele Pandurů. Forenzní antropoložka Petra Urbanová z laboratoře morfologie a forenzní antropologie Ústavu antropologie Masarykovy univerzity v Brně představila z vědeckého pohledu osobnost France Trenka. Dobrodruha neohroženého válečníka a rebela, který se v našich zemích proslavil ve službách panovnice Marie Terezie a skončil svůj život v žaláři na Špilberku v Brně. Přítomné seznámila s procesem forenzního zkoumání baronovi mumie, která se nachází v kapucinské hrobce a objasnila metody a postupy při rekonstrukci podobí jeho obličeje a celé postavy. Mimo jiné se posluchači dozvěděli i to, že Baron Trenk byl na svoji dobu neobyčejně vysoký. Měřil přes 180 cm. V tehdejší době byla průměrná výška muže zhruba 160 cm. Na jeho kostře objevil tým specialistů i několik známek po popáleninách a také zlomeninu po zásahu kouli v jedné z absolvovaných bitev. Celá přednáška tak byla dobrou pozvánkou na připravovanou výstavu o životě barona Trenka, která se uskuteční příští rok v Brně na Špilberku při příležitosti 270. výročí jeho úmrtí 4. října v roce 1749.